Here, NBC. Well, we certainly believe in testing, but I... Oh. Wow. Pravda nebo ne? Co tvůj úkol, Filipe? Děkuji Transitions a jejich partnerům. To znamená rok 2014, 15, 16, kdy se začalo hodně diskutovat o rizicích šíření nepravdivých informací, těch takzvaných fake news. A v tu chvíli mediální vzdělávání jako koncept začal být navrhován jako jedno z možných řešení těch hrozeb falešných informací. Spletl ses, to je normální. Mám jenom jedno heslo a nikdy ho neměním. Nemáš v tom prsty, Míno? Promiň, Filipe, já ti ho změnila. Já vím, nedělá se to, ale když to heslo šlo tak snadno uhodnout. To jde snadno uhodnout? Ale, chceš vědět, co se stane těm, kteří mají snadné heslo? Pojď se podívat za Pirátem. Největší problém je v tom, že tam při výuce mediální výchovy se může ukázat nějaké téma, které může být zraňující. Může se ukázat, že ten žák má zkušenosti s kyberšikanou, může se ukázat, že na sociálních sítích mu dochází nějakému nepříjemnému chování a ten učitel nemusí být v tu chvíli schopný zareagovat. Takže doporučuji kolegům, aby se na tohle připravili a ne vždycky je to nutné na tom místě nějak ošetřit, ale je důležité na to být připraven a počítat s tím, že se to může stát. Asi všechny ty hodiny, které vedou k tomu, že ten žák tomu porozumí. Že porozumí tomu textu, odnáší si z toho, že vlastně už nebude věřit úplně všemu. Že přestane říkat tu větu na internetu, to psali, tak to musí být pravda. A asi taková jako nejpříjemnější hodina je, když děti zjistí, že mají špatně nastavená hesla, že jsou jednoduchá a musí se je změnit. Vidím, že začínají přemýšlet o těch sociálních sítích, o textech, které se tam ukazují, o informacích, které se k ním dostávají. A nejlepší je, když začnou přemýšlet o tom, že na sociální sítě nemusí dávat úplně všechno, co se jich týká, tak jsem splnila svůj cíl. Učitelům používat lekce na aktuální témata společenská, environmentální, sociální a dává učitelům možnost čerpat se znalostí odborníků. Jeden set na školách dělal metodiku 5 klíčových otázek, které máme rádi, protože jsou univerzální a dají se použít na jakýkoliv mediální text. Otázky nejsou nějak složité, jedná se o otázky kdo, co, komu, jak a proč. A na základě těchto 5 otázek analyzujeme texty a bavíme se o tom, jestli jsou pro nás věrohodné nebo ne. And not speak. I think we should go with a good old-fashioned public health care. Yeah. A new disease. No one's immune. It's like the summer of the shark, except instead of a shark, it's an epidemic. Konkrétno radilo se o analizi videoklipa crtanog filma Simpsonovi, dakle, kroz kojeg smo jako, jako dosta naučili na koji način da pretražujemo ko je autor određenih klipova, koliko su te vijesti tačne, pravilne, ko je u vlasništvu određene medijske kuće koja propagira i koja taj videoklip objavljuje i prenosi, na koji način da analiziramo komentare i sve ostale informacije koje su vezane za taj klip i na koji način da zapravo prepoznajemo važne informacije u svemu tome. Znači, veoma zanimljivo, veoma upečatljivo i veoma korisno. Um,
někdy mi bývají až přehlceni, takže my se snažíme jim ukazovat různá mediální sdělení, nejenom ta věrohodná, ale i dezinformační a konspirační teorie, aby byli schopni rozpoznat, které to médium jim dává důvěryhodnou zprávu, případně ne. A taky se jim snažíme říct, aby někdy i omezili příjem těchto zpráv, protože to může být jako devastující na jejich psychickou pohodu. Stát, respektive ministerstvo školství, docela selhávalo v tom, aby poskytlo školám a učitelům podporu. Takže hodně celý systém mediálního vzdělávání a metodik stojí spíš na občanské společnosti a hlavně na iniciativách samotných učitelů a učitelek. Náš projekt se snaží přispívat k výchově zodpovědných mladých lidí, kteří kriticky přemýšlejí o světě, o tom, co vidí a co čítají. A robí to prostřednictvím toho, že vyučujícím na školách poskytuje atraktivní výukové materiály. To jsou dokumentární filmy alebo spoty a k ním praktické aktivity. Myslím, že jsme poměrně jsme rozhodně známi právě vďaka spolupráci s českými influencermi, kteří vlastně nám pomáhají šířit ten obsah přímo k studentům. V stálom kontakte s učiteľmi a vidíme vlastne ich spätnú väzbu. Ďalej pravidelne sa snažíme realizovať výskumy medzi mladými ľuďmi, medzi študentami. V tých výskumoch sa ich pýtame na ich jednak na ich názory vlastne o demokracii, o tom, z akých zdrojov čerpajú svoje informácie, aké sledujú vlastne médiá a podobné veci. Zároveň meriame ich mediálnu gramotnosť pomocou testov. Of students that saw the problem that disinformation are spreading through internet, and under the lead of one professor in Masaryk University, we decided to create our own working group. He motivated us, but after that we are running our association on our own, and it was a success. We are running it for years already. Naši populaci začal postihovat neskutečně nebezpečný virus. To znamená to, že se stalo něco hrozného. Udělal jsem obrovskou chybu. Zúčastnil jsem se experimentu, při kterém... We use gamifications. It's a way that we can engage students more. It's not like a face-to-face presentation about some topic that sometimes can be, it depends on the presenter, quite boring. Selfie je postupno od 2014. godine postao veći ubica nego hajko. Da ili ne? Aktivnosti Fakescape su posebno zanimljive jer su interaktivne i planirani ih primijeniti sa učenicima, a sigurna sam da će i oni biti zainteresovani jer učenici inače vole te interaktivne aktivnosti, rad u grupama. Máme více než 5000 knihoven v České republice a všechno to jsou místa, kde se mohou lidé seznámit s tím, co se ve společnosti děje, a pomáháme jim se zorientovat. To znamená, že podporují lidi v neformálním vzdělávání v oblasti dalších digitálních kompetencí, zvláště se zaměřením na seniory a mladší děti, kteří teprve se s digitálními technologiemi setkávají.
Svakako je za nas bilo korisno da uporedimo ova dva bibliotečka sistema iz dvije različite države i da njihove dobre prakse pokušamo prilagoditi našem programskom radu. Ono što je konkretno za našu studijsku posetu zanimljivo jeste način promocije medijske informacijske pismenosti kroz posebne vidove obuka i zanimljive kvizove. Naročito je značajno za nas što je ovdje medijska informacijska pismenost godinama unazad implementirana u rad sa djecom i mladima, a negdje naš obrazovni sistem to još uvijek nije prepoznao kao prioritet obrazovanja za 21. vijek. Když vycházím ze zkušenosti České republiky, tak mé doporučení bosenským kolegům by bylo prostě začít experimentovat s mediálním vzděláváním bez ohledu na to, jestli to má nějakou podporu zhora nebo nemá. Takže to, co skutečně má šanci mít úspěch, je experimentovat, zkoušet různé přístupy, různé metodiky, učit se od sebe navzájem, spojovat se a postupně se snažit vlastně prolobovat tu potřebu nějaké systémové změny. Co se týče mediálního vzdělávání, takže snaha docílit toho, aby skutečně mediální vzdělávání se stalo běžnou součástí vzdělávacího systému. Sam kroz ova četiri dana ne samo naučila, za početak ću reći, malo i propitivala sebe, jesu veoma, veoma važne stvari. To je prije svega sigurnost na društvenim mrežama. Taj neki etički kodeks, stereotipi, vođenje računa o tome kako i na koji način prihvatamo određene informacije, na koji način ih provjeravamo, na koji način te informacije integrišemo u svoj stav i ono što ćemo u skladu s čim ćemo sutra da se ponašamo. Prvenstveno sam prepoznala da i u Češkoj i u Bosni i Hercegovini svi dijelimo slične interese, a to je potreba za razvojem kvalitetnije medijske pismenosti u osnovnim i srednjim školama. I upravo to smo i došli vidjeti. Vidjeli smo i naučili neke nove ideje, neke nove strategije, drugačiji pristup, ali čak smo se susreli s nekim vrlo jednostavnim elementima poučavanja medijskoj pismenosti koje mi brzo možemo to primijeniti i iskoristiti pozitivno u našim nastavnim praksama. Zaista sam sretna što sam imala priliku da dođem i da budem učesnica ove studijske posjete Pragu, da vidim njihove dobre prakse koje primjenjuju u svojim školama, dobre primjere koje imaju u svojoj biblioteci, zbog toga što je tema medijske i informacijske pismenosti jako bitna, jako aktuelna i što trebamo pomoći svojim učenicima da se snađu u moru tih informacija koje se zovu internet. Země z toho bývalého komunistického bloku mají zkušenost s tím, že média byla nesvobodná, že byla pod kontrolou a nějak tak přirozeně se naučili ti lidé jako číst mezi řádky. Na druhou stranu je tady ale ten fenomén nových technologií, nových komunikačních kanálů a tam už ani nám ta historická zkušenost nepomůže. Musíme si tady na rovinu říct, že my jako jedinci prostě jsme skutečně zranitelní a není a nemůže být nikdy v našich silách se v tom obrovském informačním nepořádku vyznat. Není v našich silách si všechno ověřovat ze tří různých zdrojů, to bychom nedělali nic jiného. Takže je potřeba takzvaný multidisciplinární přístup, do kterého je zapojena celá řada aktérů. Občanská společnost, státní správa, školy, pedagogové a je potřeba k tomu fenoménu takzvaných fake news přestupovat nějakým způsobem koordinovaně.